Čusa ze Švrýka a dnes budu Švrýko se z dalšího Magic Craftu smaky. Čusík. Dneska lidi půjdeme do staré známé Ratlandie, protože jsme si tak nějak s Makinou říkali, že sakra nevíme reálně, co budeme dělat, protože teďko jsme dokončili Betweenland, tím jak jsme ho měli minule, jak jsme tam porazili toho bose u Maky. A tak jsme si nějak říkali, sakra ten Betweenland už je hotovej. Jak jsme to jako procházeli všechno a už jsme jako odtamtud odešli, to jste si mohli všimnout, že jsme u nás doma. A nějak jako jsme říkali, jako už nějak moc těch questů jako nemáme, takže asi půjdeme prostě pokračovat v té Ratlandii a doděláme nějaký ještě ty dimenze, ale bohužel možná za chvilku lidí už asi bude konec série, protože už máme skoro všechno hotový tady. No, hold, co se dá dělat. Nicméně, ale ještě dneska to neurčitě nehrozí, dneska půjdeme teda do té Ratlandie a ještě předtím, než tam půjdeme, tak jsem koukal, že našel jsem takový jeden krásný questík, a to konkrétně to, že můžeme si, počkej, kde to bylo, jo, tady, když si uděláme tenhle ten meč, Bone Sword, který už reálně si můžeme udělat, já jsem na to teď koukal, jestli si ho můžeme udělat, on se dělá z tohoto Fangutu, nemůžu mluvit, ze 4 a z bone bloku, bone bloky máme taky a jeden stick, takže to je v cajku. Je to docela dost dobrý meč, takže se určitě bude hodit na do té Ratlandie. A v podstatě, když se uděláme, tak se nám splní questík a potom tady budeme mít quest na to, že si budeme moci udělat havraní píšťalku. Dobře. A tou havraní píšťalku si budeme moci ochočit prostě nějakýho toho havrana a budeme mu moci říkat, že jako sedni, lehni a takhle. No, já jsem to fakt zvědavý, jak to bude vypadat. Někdo totiž nestačí ten pes, který ho máš jako v baráku. Jo, chci, okay. Aby kolem mě furt neustále lítal havran. Ještě by bylo lepší, kdyby neustále mi seděl na rameni, to by bylo ještě lepší. Nicméně, ale uděláme nejdřív samozřejmě teda ty meče, to máme tady a ještě potřebuji nějakou tyčku, to máme, kde je dřevo, tady. Jo, přesně dvě. Tam, kde je dřevo. To jsou zrovna training sticky, to nechci, boha. Tohle stick a jo, počkej, jak se přesně dělá bone block Maky? Jak to mám vědět? Já teďko to tam není, boha, jak se dělá bone block? Teď mi řeknete, že bone block se nedá vytvořit a budu v řiti. Jo, to se dá z bone mealu, aha, já myslím, že přímo z kostí. No, vidíš. Tak, stačí. Vidíš, to jako by mě nenapadlo, že to dělá z bone mealu. Mě by spíš nikdy nenapadlo, že budeš chtít tenhle ten blok. No, chci, no. Dobře. Boha. Šup, bone meal. Jo, počkej, ještě musím dělat další bone meal. Už mám teda ten bone sword jeden, jo, takže... Aha. Jaj, to jsem dělal moc bone mealu zase. Raz, dva, to stačí. A Makině to ještě takhle hezky uděláme. Mhm. Jeden stick, tak. Hele, prosím tě, koukej, takovýhle meč. Máš ho v ruce už. Aha. A on má jako lepší ten, jako damage nebo co? No, byl na to, za prvý, byl na to quest, že ho máme udělat a měl by dávat větší prostě damage. Deal, že dává o 2% více damage, než je maximum HPček toho, po kom jdeš. Což je takový zajímavý. Jako, uvidíme, jak to bude vůbec fungovat, jo. No, ale dobrý, takže tohle jsme teda vyřešili a teďko teda se můžeme kouknout na teda ty havrany, hele, havran, Raven Whistle se to teda jmenuje. Aha. A máme teda vytvořit právě teda tu píšťalku. Right click to bin with the raven in order to move the target location. Ok, na to potřebuji teda Black Feather. No. To jsou teda jako černý pírka. Na to kouknem, máme nějaký černý pírka? Já už to typuju, že žádný nemáme, už to teda nevidím. Černá pírka. Řekla bych, že ne, že ne prostě. A Makina tam něco enchantuje, co? Co jsi enchantovala? Jenom boty a chestplate. Bych taky mohl konečně něco si poenchantovat, co? No, tak vypadá to teda, že asi s tím havranem teda bohužel nic dělat nebudem, protože koukám, že na to teda nemáme dostatek věcí. To jedině maximálně, kdybychom nějakého havrana možná zabili, tak možná z něho právě získáme to pírko. Já se jdu schválně kouknout ven. Máme tady někde nějakého havrana? To ti asi neporadím. Počkej, jo, viděla jsem ho
Napravo od baráku, jak je, tam je ta říčka, jak tam ten mostík, jak jsme tam teďka byli v té dimenzi, tak v té vodě dole. Tak jsem tam viděla krávu s havranem. Krávu s havranem? Co? No, co? Ale nevidím tady nic. Tak nevadím. Tak bohužel lidi asi havrana mít dneska nebudem. Třeba se nám to podaří třeba do příště ke mně, až budeme to natáčet ke mně. Já tady ale furt slyším havrana, jo? O to jde, jo? Počkej, jak já... Sedím. Lidi, to vám musím ukázat, Maki si přinesla z Bitwinlandu tohle slimáka. Jo, mám slimáka. Nevím teda vůbec to já. Je hlemíš, žádnej slimák. Ale já vůbec teda ani nevím, jak on se tam ocitnul. A co to je, to je... Spavnul se, když tamhle je havran, co děláš? Kde je? No tady ve vodě, když jsem ti to říkala. Jo, tady až, já koukal jinam. Tak když vyjdeš, tak doprava, ne? A jo, havran. Říkaj, já jdu zabít. Zabiju havrana. Au. Pojď sem. Ha, je mrtvej. Ty bogu, já skáču jak oryl. No, to spadlo dolů. Jo, mám dvě pírka, hele. Přesně dvě pírka na tu píšťalku. Tak nevadí ti, že budu mít havrana jenom já? Ani ne, mám slimáka. Teda, hlemíš tě. Já se musím vypnout chat. No okej, okay, tak já to teda jdu teda vycraftit, protože už mám teda ty dvě pírka, ale uvidíme teda jako co, jestli si dokážu teda nějakýho toho havrana vůbec ochočit, jako jestli vůbec bude chtít jít ke mně, že? No. Já si myslím, že jo, že by jako mohlo. Mohl by? Počkej, já potřebuji ještě tripwire hook, to potřebuji ingot, stick a jeden plank, okej. Okay. Stick máme, to je v pohodě. Jdu asi pozabíjet krávy. Co to? Já chci knížky. OK. Tak jo. Tak já se zmu takhle. Potřebuji jenom iron. Iron máme... Doufám tady ne. V diamantu. Tak tady bude iron. Jasný. Hele, jeden iron. Dva jsem si vzal, dobře debil. Takhle a takhle. Nebo obráce, sorry lidi. Tak, mám dva tripwire hooky. Dobře, tak jdeme teda dohromady. Takhle, takhle. A jeden ten feng tut. Počkej, proč to nefunguje? Obráce? Jo. Dobrý. Mám to vycraftěný, takže mám teda píšťalku na havrany. Ještě si vezmu radši nějaký jídlo, protože nemám vůbec nic. Aha, pecka. Jo, donuty. Jsou dobrý. Žlutý creeper je v pohodě, že jo? Jo, to je supporting. Dobře. Neboj se. Jo. Kam se zase spadl? Tak jo, trochu jsem je vyvraždila. Proudu. Počkej, koho si vyvraždila? No ty krávy. Jo, jen aby. Tak jo, já teďka musím najít nějakého havrana, furt ho tady neustále slyším. Ježíš, to budou určitě bludy. Bludy? Bludy, ne? Snad ne. No jako já prostě, když jsem kousek od baráku, tak prostě slyším neustále havrana, jo. Jak já tam... slyším teda sovu. No tu taky většinou slyším, no. Nebo tak já to zkusím schválně. Jak to funguje? Right click to bind with a raven in order to move the target location. Jak to funguje? Jako prej mám jenom pravým tlačítkem prostě na toho havrana kliknout a tím si ho jako v uvozovkách přivlastním prej. Mm-hmm. A nebo mu prej mám potom hodit, ještě to je taky jedna z možností jsem viděl, že bych mu měl hodit jak je z pavouka, to jeho pavoučí oko prostě, chápem se. Jo jo. Tak to, že bych mu měl hodit a on jakoby prostě, no, tím se ho ochočím, chápem se. Jo, chápem se. No, takže jsem na to zvědavý, jestli teda vypadá to, že žádnýho havrana tady teda bohužel teď najít jo, nemůžu. Teďka jsem ho taky slyšela. Vidíš? Já to víš, říkal. Kam jdi na havrany, ty jsi taky jelito, vždyť vedle máš ten upíří biom, ne? Ještě Maria. Počkej, takže mapa, upíří biom, třeba... já tak tohle jsem přesně udělat nechtěl, takže já se musím takhle přiblížit tady na tu smrt. A padnul jsem se, kam jsem nechtěl, boha. To není dobrý, počkej, ale já musím fakt jako rychle pryč, třeba k druidovi. OK. Kurňa. Já teď mám v tom trošičku zmatek, takže home, radši, a radši do toho upířího biomu, radši dojdu.
OK. Jenom když to poslouchám, že... tak jsem asi ne. Nevadí, Vendo, ty se tam určitě dostaneš. Jo, já už tady mám před sebou, že upíří bajom. No, vidíš. Taky slyším furt tu savu tvoji. Co slyšíš? Savu. Tak jako jsem tu, no, ale bohužel teda nevidím žádnýho havrana. He, tak mě tam portni a budem hledat spolu. Ale slyším je. Hele. Upír. Oh. Upír čus. Chcípni, no, upír pitíš. Čus? Hele, na tři hity jsem ho měla. O, oh, šikulka. No to je tím mým enchantem, že jo? Jo, pan Špička. Pan Špička. Tady, počkej, je to havran? Raven. Aha, počkej. Co, jakýže shutting down? Ne, mě to crashlo. Lidi, tak připojil jsem se teda zpátky, jenom teda vám chci ukázat, že tohleto je ten havran, kterýho jsem si teda prejže ochočil, jo. Ale on má na sobě prostě blok. Maky, to musíš vidět. Můžeš deportnout? Jo, můžeš. To musíš vidět, koukej, hele, tady mám na sobě nahoře havrana, vidíš, jak má blok, ten plenky na sobě? Nevidím toho havrana. Je tady nahoře. Tady nad tebou, nade mnou je. Jo, aha, už ho vidím. Vidíš, jak má ty blok? Jo. Vypadá mám to zkusit znova? Fakt, jo, jak chceš. Zas to krešlo. Lidi, tak jo, jsme tady zase zpátky. A evidentně teda prostě asi ochočování bohužel neprojde asi Minecraftem, nebo já nevím. Evidentně to nefunguje, takže se na to asi vykašlem. Já už rovnou tady dám, že home a... Bohužel s píšťalkou teda dělat nic nebudem. Ale co se dá dělat, nebudu mít ochočenýho tady toho. Havrána. Havrána. Přesně. No, nicméně. Tak ale teda půjdeme do té Ratlandie. Myslím si, že bychom rovnou i mohli jít, Maki. Chceš? Jo. Jestli se chceš, tak se portni ke mně. Pohodě. A já už, počkej, už mám se jídlo, vážně. Co to zase je, boha? Tak. Já už jdu rovnou do toho portálu a uvidíme, co teda, jak tam dneska jako najdem. Protože, jak Makina říkala už minule, tak vlastně už se tam spavnovali, jo? Jo, ty veverky, nebo co to je. Přesně, ale hlavně já tady teda vidím upíra, jo, což je vtipný. To je vtipný jako docela. No, takže jdeme hledat veverušky, nebo veverušky, krysíčky. Ale tamhle něco lítá. No, koukám, jakože je taková, fakt jakože lítající krysa. Máme tady hlavně papoušky, což je super. A lagy hlavně tady máme, dobrý. Já nevím, jestli tady je ten, co tady lítá, tak jestli k nám půjde. Já si myslím, kámo, že asi ne, ale minule, když jsem se sem omylem portla, protože jsem šla okolo. Počkej, už to jede sem? Je to, hoří to. Jo, hoří to, no, tady. Zap to. Oh, co jsem to dostala? Jakou vypadá to trochu jak kachna. Dobře, no nicméně. Spirit. Nám to právě hodilo... Je, já mám questbooku. Import with the ancient soul of the Ratlantians and cheese. OK, no protože v questbooku, no, něco se jako odemklo, koukám, no. To bych musela mít, ale quest, počkej. Stačí dát Ečko a nahoře vlevo máš quests. Já taky nemám knížku, taky. Když zmáčknu Ečko. Nahoře vlevo, potom máš něco. Jo, tady. Já jsem si už využívám. Chtěla tu questbooku, jsem si chtěla vytvořit. Aha. No, nicméně teda máme první Ježiš, quest. Co jsem to dostala. Co zůstala? Jo. Co máš? Čo? To je netopír v bucketu. To je dobrý. Dobře, nicméně, Maki, víš, co mám já? Víš, co to je? Větrák. Jo. To je blbý. No jinak můžeš mi říct, minule, když jsem se tady spanula, tak tady bylo krysí jak nevím čeho a teďka tady není nic opět. Jestli to není tím, že jsem se portnul já? No je to možný. Jako už si to asi jako říkám, protože minule jich tady bylo jako fakt hromada. To je fakt divný, ale. Bych se portnul zpátky. Co? Počkej, jak jsme se vlastně portovali zpátky? Lomeno home.
Já teďka tam půjdu první já, jo. No počkej, já jsem ještě home nedal. Já jo. Tak dobře, tak já dám home, jo. Dej home, já tam jdu jako home, první. Home. Já napsal, že dám home. Home. No. Zkus to schválně. Nevím, asi seš nějaký divnej. O to, že teďko Makina tam fakt půjde a teď těch milion, těch krys tam. Už tam seš? Jo, počkej, zatím nic. Nevím, asi to zase dneska nemají nějaký svůj den. Ježiši. Co to je, viď? To mi neříkejte lidi. Hele, fakt nic. Jaj. Chci zabít konečně nějakou krysu. A že tady byl takový nabouchaný. Jo. No jasný, jak kdyby šli na steroidech. Steroidech. Já jsem taky portnu. Ale víš co, bychom se mohli dostat? Pamatuješ, jak jsme jednou tady našli ty mravence? No. Tak do těch bych šla. Ježiš ne, to byly tak hnusný zvuky furt. No byly no. To byly strašně hnusný zvuky. Nebo tomu dáme šanci, chvilku si tady budeme chodit a třeba se to objeví, jo? No třeba. Vidíte, tak jediný, co jsme teda našli, tak to byla tady taková jedna bárka, nebo lodička, dejme tomu, krysa na lodičce. Počkej, oni tu zase nejsou. No oni se zabíjejí, že jo, oni se vždycky pozabíjejí. Co? A já, že prostě tady konečně něco bylo a super no. Tady byly dvě krysy na lodičce, lidi. To si fakt děláš legraci, ne? Ježiš, to prase. No, to je top. To je divný. Jinak tě hodně upíru se tady spawnuje, se tak jako vidím. Jo no. Creeper. Ups. Je, tam je další lítající krysa. Ta žlutá. Jo, ta žlutá. Ježišmarja. Okay, pozor special. Za tebou. Special. To je creeper s tím, s trombónem. Jo, s trumpetkou. S trumpetkou. Bohužel to lidi vypadá na to, že asi nic tady nenajdem. Jako, fakt je to, mě to jako mrzí. Teď jdu se trumpetu, hele. Mani, ono to tak vypadá, jak kdyby se tady fakt něco spawnovalo jenom... Hustý, to jsem neviděla, že mám takovýhle boty. No nic, jakože... nevím, asi když je, nevím, léto, nebo jak bych to měla popsat, jakože to má nějaký období, kdy se to tady spawnuje. Je to možný. My jsme zase co to máš? Dobrý boty, že jo? Co to je? Tamhle loď! Hele, loď. Budu tam rychlejš. Pojď sem. Dostaň ho. To je ta bárka, jak jsem říkal lidi. Ale pak on střílí. Já nevím. To nevadí, já to chci zabít. Ha? Asi nic. Asi jsme se na nic nedostali, co? Ne. Jak již koukám, že tam něco bylo. Hele, tam je krysa! Nahoře! Ježíš má, počkej, já musím za tebou. Dobrý, jsem tady. No, kde? Počkej, já se ti tam zkusím vyto. A jo! Že by tak se konečně... nemůžu, já potřebuju odraz od něčeho. Že by se lidi konečně začínali spavnovat? Hele, tady dole! Už ti spadla ta krysa. Kde? Tady na druhý. A jo? A slyšíš ten zvuk. WTF. Co to? Ne, že umřeš. Co to za zvuky? Nevím, hnusný zvuky to jsou. Au. Dobrý, je po ní. Mám quest completed. Okej. Okay. To je jako pěkný no. Konečně tady máme teda krysy, který vypadají pěkně. Ježíš, hnusně. Ježišmarja, tohle ta po mně útočí. Jaká? Tato na tom, na těch lodičkách. Jo? Potřebuji vylez sem, dělej. Vypadni lodi. Tak. Cože ona lítá? Lítá? No koukej. Kde seš? Tady, nahoře. Nevidím. Já už vidím. Ona tamhle lítá loď. Hele. A jo, to bude nějaký bug. Asi jo, nicméně, ale asi si dostala teda pirátskou čepici, viď? Pojď se do inventáře. Jo, mám jí. No, to byl právě quest, jsem teďko viděl, že máme získat pirátskou čepici, což je celkem... Aha, skvělý, já jsem spadnul. OK,
Počkej, ale tak už jsme viděli konečně jakoby tři ty krysy, když tak řeknu. Tuhletu na loďce samozřejmě, tuhletu pak lítající a tu obří, která vypadala dost divně. Ono jich by tady mělo být celkem dost, jo, pro info, těch no krys. To věřím, ale asi jakože se to spawnuje pomalu. Celkem dost pomalu, koukám. Že to jako chce asi jako trošku jako, no chápeme se. Tady jako déle zůstat asi. Ano, no. Ano. Red glow petal. Čekaj, já bych se taky mohla kouknout na ten quest. Okay. Dokonce si potom nějaký koukám, že některý ty krysy si můžeme i ochočit, ale vůbec reálně nevím, to se nevyznám vůbec. Nevadí lidi. Já si myslím, že to dneska asi ukončíme, bohužel to stalo... co mám? Já mám zlatý back. Back. A můžu si do toho dávat věci a je obří, čum na něj. To je zmet. Teda ale vrátíš mi ho zpátky, jo? No to nevím. No to teda já vím. Kdo se dostává od té krysy? Ne, dostaneš to z questu. Aha. Oh, no tak to je velmi, velmi dobré. Nicme. Ale ten dnes asi ukončíme. Ha, hařím. Dobrý. Maky, já jsem dostal housle. Ježiši Maria. Jo, to jsou ty mrňavý, ale ty už jsme měli taky, ne? No, nevadí. Nicme, fakt už to dneska ukončíme, doufám, že se vedli, kolik lidí líbilo a uvidíme se ještě tak někdy příště. Tak zatím a čus. Čus.